Během nadcházejících svátků velikonočních, které patří každoročně k nejtragičtějším, co se dopravních nehod týče, se budeme zaměřovat na kontrolu alkoholu za volantem nebo požití jiných omamných látek před jízdou. A určitě vyjedou i motohlídky, protože předpokládáme, že motorkáři samozřejmě s hezkým počasím začíná jim sezóna, takže i tomu se určitě budeme věnovat. A jinak, kde můžete na policisty narazit, tak určitě na silnicích první třídy, kde dochází k těm nehodám nejčastěji, ale i na vedlejší silnice v horách, kam prostě ty motorkáři zajedou. Strážníci Hradecké městské policie budou o velikonočních svátcích dohlížet na veřejný pořádek ve městě. Budou stále dohlížet na to, aby lidé dodržovali nařízení vlády, aby měli zakrytý obličej a nezhlukovali se.